Co žádáš? Stavím. Stavím. Co žádáš? Vyklutí. Ano. Budíš. Co žádáš? Jsem připraven. Bůh. Lovím zvěř. Co žádáš? Šepu dřevo. Zvěř. Dřevo. Až? Čepu dřevo. Čepu dřevo. Zdař Bůh, lovím zvěř. Čepu dřevo. Co žádáš? Jsem připraven. Jsem připraven. Jsem připraven. Čepu. Vykonám to. Jsem připraven. Ano. Stavím. Co žádáš? Dolů. Co přikazuješ? Stavím. Stavíš. Ano. Stavím. Přikazuješ. Ano, pane. Ano. Službám. Co přikazuješ? Ano. Co přikazuješ? Ano, pane. Co přikazuješ? Rozumím. Ano, pane. Zdáš budíš. Bůh. Ano, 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 prav, budíš. Prav, ano, prav, budíš. Budíš. Stavím. Přikazuješ. Ano. Stavím. Rozumím. Ano, stavím. Ano, pane. Přikazuješ. Rozumím. Rozumíš. Rozumíš. Ano, pane. Přikazuješ. Rozumím. Rozumíš. Jak žádám. Ano, ano, rozumíš. Ano, pane. Rozumíš. Rozumíš. Co přikazuješ? Jak stavíš. Ano, pane. Žádáš. Vaším, ano, dřevo, vaším službám, stavím. Vaším službám, ano, přikazuješ. Rozumím. Ano, pane. Jak rozumím, rozumím, rozumím. Jak žádáš. Rozumím, jak žádáš. Ano, pane. Žádáš. Ano, ano. Přikazuješ. Jak ano, žádáš. Jak žádáš. Vaším službám. Rozumím. Jsem připraven. Tak, jsem připraven. Stavím. Ano, stavím. Tak, přikazuješ. Vaším službám. Ano. Jak rozumím, ano, rozumím, jak ano, žádáš. Pane. Vaším službám. Přikazuješ. Rozumím, ano, pane. Rozumím. Vaším. Ano. Zbírám. Ano. Co přikazuješ? Jak vaším službám. Rozumím, ano, rozumím. Ano. Co přikazuješ? Jak žádáš? Ano, pane. Žádáš. Ano, pane. Rozumím, rozumím. Žádáš. Rozumíš? Ano, pane. Jak žádáš? Bojujme! Do útoku! Do zbraně! Ano, rozumím, rozumím, ano, pane, rozumím, pane, ano, pane, rozumím, pane, do zbraně, rozumím, žádám, bojujme, do zbraně, bojujme, vaším službám, ano, rozumím, žádáš, ano, rozumím, žádáš, ano, pane, dáš Bůh, staví, zběr dřevo, ano, rozumím, ano, pane, do zbraně, rozumím, rozumím, ano, pane, rozumím, ano, rozumím, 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 ano, pane, rozumím, do útoku, ano, ano, rozumím. Ano. Stavím. Co žádáš? Stavím. Jsem připraven. Stavím. Ano. Stavím. Jsem připravena. Ano. Ano, pane. Rozumím. Vaším službám žádáš. Zdař Bůh. Stavím. Ano. Přikazuje. Zbraně. Co žádáš? Zdař Bůh. Stavím. Vykonám to. Co žádáš? Ano. Rozumím. Žádáš. Žádá, stavím, služba, vykoná, rozumím, žádá, jsem připraven, vykoná, vykoná, ano, pravdu, ano, žádá, stavím, ano, ano, čepu dřevo, co přikazuješ, žádá, stavím, co přikazuješ, co žádá, ano, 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 rozumím, ano, pane, rozumím, žádá, stavím, jsem připraven, stavím, ano, pane, rozumím, ano, do zbraně, ano, rozumím, ano, rozumím, žádá, rozumím, ano, pane, do útoku, ano, pane, žádá, ano, pane, ano, rozumím, ano, pane, ano, pane, rozumím, rozumím, ano, pane, ano, ano, pane, co přikazuješ, do útoku, pravena, stavím, stavím, ožu zemi, ožu zemi, vaším službám, rozumím, žádáš, ano, bojujme, rozumím, ano, pane, žádáš, do zbraně, co přikazuješ, vaším stavím, ožu zemi, ano, ano, přikazuješ, jak ano, žádáš, vaším službám. Ano, stavím. Bojujme. Ano, pane. Ano, rozumím. Vaším službám. Rozumím. Do útoku. Ano, rozumím. Do zbraně.
Ano, rozumím. Žádáš. Do útoku. Ano, rozumím. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Přikazuje. Co přikazuje? Rozumím. Služba. Ano, pane. Žádá. Rozumím. Vaši tak žádá. Do útoku. Co přikazuje? Rozumím. Ano, rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Přikazuje. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Ano, rozumím. Co přikazuje? Službám. Jak rozumím. Službám. Rozumím. Ano, službám. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuje? Vaším jak ano, do útoku. Rozumím. Bojujme. Ano, ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, rozumím. Ano, pane. Bojujme. Rozumím. Do útoku. Do zbraně. Do útoku. Ano, rozumím. Co přikazuje? Bojujme. Ano, pane. Ano, pane. Ano. Jak žádá. Do zbraně. Rozumím. Rozumím. Bojujme. Ano, rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Rozumím. Do zbraně. Rozumím. Do útoku. Ano, rozumím. Co přikazuje? Bojujme. Ano, pane. Žádá. Do útoku. Rozumím. Rozumím. Bojujme. Rozumím. Žádá. Rozumím. Žádá. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Rozumím. Bojujme, ano, pane. Rozumím, co přikazuje. Ano, pane. Do útoku. Rozumím, rozumím. Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Žádáš. Rozumím. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Ano, pane. Bojujme. Ano, pane. Žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. K vašim službám. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Bojujme. Jak žádáš. Ano. Do zbraně. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Bojujme. Jak žádáš. Jak rozumím. Ano, jak žádáš. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Přikazuješ. Do útoku. Ano, pane. Vaším službám. Žádáš. Ano. Do útoku. Ano, pane. Ano, pane. Žádáš. Rozumím. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Rozumím. Jak žádáš. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Do zbraně. Ano, přikazuješ. Do zbraně. Ano. Co přikazuješ? Službám. Co přikazuješ? Žádáš. Ano. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Vaším službám. Rozumím. Ano, žádáš. Vaším službám. Ano. Co přikazuješ? Vaším službám. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Co přikazuješ? Ano, pane. Co přikazuješ? Do útoku. Rozumím. Žádáš. Do zbraně. Co přikazuješ? Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Vaším službám. Žádáš. Ano, pane. Ano, pane. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Bojujme. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Ano, pane. Ano, pane. Do útoku. Ano. Přikazuješ. Vaším službám. Do zbraně. Rozumím. Ano. Ano, pane. Co přikazuješ? Žádáš. Rozumím. Ano, pane. Do útoku. Ano, pane. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, pane. Rozumím. Jak žádáš. Rozumím. Jak žádáš. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, rozumím. Ano, pane. Žádáš. Bojujme. Ano, pane. Rozumím. Ano, pane. Rozumím. Do útoku. Rozumím. Ano, pane. Do zbraně. Rozumím. Rozumím. Bojujme. Rozumím. Jak žádáš. Do zbraně. Ano, rozumím. Bojujme. Jak žádáš. Do zbraně. Thank you.